Kafrárně u Oblouku se to v pátek hemžilo úsměvy a dobrou náladou. Společnost Spirála tady uspořádala setkání, na kterém se pravidelně už šestým rokem snaží návštěvníkům přiblížit svět lidí s duševním onemocněním. Máme tady vlastně takové příjemné komunitní setkání s lidmi, kteří se můžou přijít udělat nějaké tvořivé věci, můžou se tady pobavit společně a získat nějaké informace třeba o tom, o prevenci duševního zdraví, o tom, co můžou dělat pro své duševní zdraví a co můžou třeba udělat i pro své blízké, kteří se potýkají s nějakými psychickými problémy. No, já pracuji ve Spirále a jsem tady s dětma a přišli jsme si něco vytvořit. Během dne teďka děláme věnečky a předtím jsme barvili na tašky různé aplikace. Tady u mě na stánku vlastně, nebo u stolečku si můžou lidé, kteří přijdou, si vyrobit svoji vlastní tašku, máme tady barvy na textil a podle vlastní fantazie si udělají, co potřebují a co chtějí. Tvořivé workshopy, dobré jídlo a pití a také vernisáž fotografií několika autorů, kterým problematika duševních onemocnění není cizí. Já tady mám 6 fotografií, jsou to všechno víceméně černobílé fotky a je to z takových procházek po Ostravě, po Dolní Vítkovicích, po Dubině, po Porubě a spíš taková samota, jestli mu nás to občas pro mě čiší. Jakoby. Ti autoři sami vlastně se nějakým způsobem potýkají anebo mají nějakou blízkou zkušenost s někým vlastně z rodiny, kdo sám trpí psychickou nějakou poruchou nebo psychickým onemocněním a tahle zkušenost se nějakým způsobem vlastně dotýká jejich vnímání světa. O hudební část večera se postaral kytarista ostravské formace Café Industrial František Kuča. Jehož hudba pohladila návštěvníky na duši. Setkání mělo hlavně destigmatizační poslání. Mnoho lidí se totiž duševně nemocných bojí a to se právě tady snaží změnit. My často z toho, co neznáme, máme strach. A jestli se něčeho přestaneme bát, tak většinou tehdy, když sami zažijeme něco pozitivního, zjistíme si o tom více informací a setkáme se s těmi lidmi a vidíme, že s nimi můžete normálně komunikovat, že s nimi můžete něco hezkého zažít, že s nimi můžete tvořit, že s nimi můžete jít na kafe a že to není prostě ten duševně nemocný opravdu nějaký vraždící schizofrenik, tak jak se ten obraz často prezentuje v médiích. Letos byla akce dvoudenní s promítáním dokumentárního filmu Na dole hlubina a besedou s odborníky na problematiku duševního zdraví.